Tak, drazí přátelé, drazí sledující, nacházíme se právě v Jihlavě, kde jedeme na amatérské závody, kde jsem slíbil, že zapůjčím svoji milovanou osu a musíme jít, protože nestíháme, jdeme pozdě, už tam na nás všichni čekají a chtějí hlavně tu osu, takže jdeme na to. Jdeme, pojď Ondro, nedržuj. Doufám, že jsme správně, kámo, tady nechodíme k blázen s osou. Natočíš to? Těžký život influencera Honzy. Na videu, to jsem rád. Pořádáme tady soutěž pro veřejnost, pro začátečníky, i pro zkušenější sportovce, pro děcka, pro páry, pro ženský, pro mladý, pro starý. Chceme jako spopularizovat sport, vytáhnout lidi, proto se to jmenuje WAF, to je Workout Away from Keyboard, což znamená, že dneska mladí, jak sedí u kompu, že jo, tak chceme vytáhnout, aby se trochu protáhli. Že nesejte u kompu. A pojďte se protáhnout. Chcete u PSK? Všem 230 kg a bude mi splněno. 20 už tam máme a na 200 pade. Si uděláme. Tam bude stačit. Která jde zrovna svičit. Zamáme. Zastavte se, podpořit. Brzdila rekord za jednu hodinu se 45-kilovým kettlebellem se zhybem na hrazdu. Jako nechci vidět, kolik jich už dál. Vypadá, že už pár, jo. Mluvit vytáhaný ruce až, vole. Jak líbí, Ondro? Je to pěkný. Je to pěkný, že? Přijeli jsme trošku pozdě, klasika u nás. Horci se budou chystat teďka na deadlift, takže to vám určitě zadokumentujeme. Mrkneme na to, jak to vypadá. A vlastně, jak skončí deadlifty, tak si tady dáme nějakou exhibici benchpressu. A to bude vlastně náš hlavní účel. Splnit vzal 100. S gymbálem, ne gymbál. Už dost kinematografie tady. Musí to být pořádný punk. Jak jsem říkal, dneska tady probíhají závody, jsme v Jihlavě, v Auparku, v obchodním centru. Probíhá tady, je to tak? Nebo Auparku? Není to Aupark. To je jaký nějaký park? Jsme prostě v Jihlavě, kde probíhají závody. A světový rekordy jsou tady za rohem. A my tady sedíme a jsme na Instagramu, protože světový rekordy pro nás nic nejsou. Tam to nedávej zas. Je 6 nám zbývá přes 5 minut do konce. Koukal na Saričeva, on dával video ze závodu, když mu bylo 20, ten benchoval 300. Ve 20 letech, úplně mladý, takový ten baby face. Mladý, ale ta obrovská hlava. A tam nechodí. Tak jak jsou powerlifterky, no bikiny, jak jednou budou powerlifteři.
Co? Podíl kalendáře, víš? Ježiši. Já jsem kámo viděl teďka na Seznamu článek a tam bylo, že rybáři nafotili nějaký kalendář, že tam byly prostě borky nahatý a u toho drželi ty kapry. Ale oni měli ty kapry tak jako drželi, aby nebyly vidět ty intimní partie, jo? Že to má neskutečný úspěch, že to strašně kupujou jako ty rybáři. Jako. Říkám, že ta evokace té vlhké ryby s tou vlhkou ženou asi, jakože tam asi nějaká, vole... Když tam zase bude, vole. Vážu potom, že jo. Říkám, čurák, vole, tady vole, zráčinky, ale vychytle rybu, vole. Co bych vám měl k tomu říct, zatím atmosféra je tam dobrá, viděli jsme nový světový rekord, jsme tady super 10 minut. A teď jdeme s Ondřejem, jsme tady projít, protože nás to zajímá, jak takový obchodňák hlavy vypadá. Jsme takový turisti, to znám jenom po posilovnách, víš co, poprvé na závodech a nezávodím. Co, dřív nám říkali lidi, že ty už půjdeme na závody, ne? A teď, když jsme na nějaké byli, tak nám řekli, a kdy půjdeš na nějaký pořádný závody? Nekuřte. Je to zlo. Je to zlo. Hej, já jsem tady, ale... Jedu sem už. To rychlá, chu. Už vědí, že jsem si malem... Ve čtvrtek jsem si malem utrl kozu. To uvidíte vlastně teďka v neděli. Ale dneska je vlastně sobota, protože to takový časový jako to. To nepochopíte. Přičeli jsme, šli jsme tlaky v sedě na ramena a šel jsem 180 kg. To jsem sotva dal. A pak říkám, dáme tam 200, rozumíš, ego lifting, jednou jsem ego lifter, tak prostě to musíš dodržovat pořád, nejenom když se cítíš dobře, musíš jít prostě na věci, které ti nejdou. No tak jsem tam dal 200, mám takový pocit, že jsem si tam něco natrh a dneska jdeme benchovat, já bych dal 200 pade na bench. Je sobota, ve čtvrtek jsem dal 220 10krát, tak to bude zajímavý, jsme to dneska nedotrhli. Jsem taky dělal. To bylo. Už jsi se bral. Takzvaně jsi přes síle, vole, no. Zkoušeli jsme, jaký tady mají kuřácké místo. Je to tady docela pěkný, čistý. Za to musím pořádně. Jsem spokojený. Z toho bych byl hodně Porsche, nevíš? Budou Vánoce. Vánoce, ty vole. Vánoce, budu tím se něco koupit. No. Ježíš, jak něco dovedce. Po Mercedesa už, čekám. Dnes neptal jsi, jak bude starý. Ne, to bude nějaká Kia tady. Nechceš koloběžku? Jo, jako do fakta by to bylo asi lepší, jak jezdit 5 minut autem. Naftou. A my jsme jako nosnost ty koloběžky, víš co. Kdyby to stejně pak nikdo nevyreklamoval, protože řekli, jste vás těžký, vole. Máte 160 000 kilo, co mám teďka 135, takhle lehký jsem dlouho nebyl. Ale. Kvalitní provedení. Budeme se fotku sedět? Jako bylo by mi to blbý tam líst, no ale... A tak, které budete se dělat, tak jsou těch, tak to není. Honza dietář. Masakr. Jdem. Adam je hodně přísnej, jo.
Adam, jestli se nepletu, tak má snad odsoužených 60 profi startů a ten jako vám nedá nic zadarmo. Vypadá to. To ještě neví hochu, že já to nepojedu vůbec podle soutěžních pravidel. Že si s tím trošku popovídáme, protože to je jeden z mála lidí, co tady fakt jako zažil velké věci, co se týká liftu. 67 kg bude být a 140 na sem. No, respekt. Jediné, co mě mrzí, je, že už se tolik netahá na tu klasiku. Všichni jdou to sumo. Já to chápu, jsou na tom lepší a lehčí výkony, ale chce jenom klasika zůstane navždy klasikou. Co mám říct? Jsi to dál? Dá to? Dá to? Řekni. Já si myslím, že to dá. Trošku hamstringy slabší, ale... Teď začneme dělat to, proč tady vlastně jsme. Byly tady závody, my tady máme exhibici, budeme bench press, výjimečně mimo tahu, každý čeká asi tah, ale to bude ta načapávka dnešního videa. Půjdeme kam to bude. No, vlastně benche jsem měl ve čtvrtek, dneska je sobota, takže ten prostor tam žádný není, ale to nám přece nevadí. Vidíš, co na piču. To je tvoje voda, Ondro? Ano. Jsem. To je naše týmová. To je naše týmová, že? A mě pak nechoď někam na testy krevní, nebo tak. 180. 180. Na skromný výkon po skromnou magnésku. Kade se budu šedničku, babi dal 2.30, 2.40 a 2.50. To je hrozný. Co moje dřepy, ty vole. Co to je? Já jsem čukal čpavek normální sypky, no. Ale tohle je... Co to je čpavek z minulého století ještě? Z toho pálky. A já to cítím až sem, ty vole. To už je jako vyčpělý. Já to cítím jak svině. Ale to je, na mě to je třeba moc. Jako, no, že to je přestřel, co mi zůstává v tašce, že to nechci mít jako doma v bytě. Vole. Kdyby to tam vybouchlo, náhodou. Rozplaci. Konec se mi to hážem odešel, tak šel parťák z týmu, takhle to chytl, zved mi to, že jsem byl jak na motorce a ještě mi to takhle poslal, ne? To je jako zlo, no, ty vole, to jako dobrý spotter, aby ti to fakt kvalitně podal, tak to je jako to, abys pohledal. Jsi nervózní, Ondro? Vždycky trošku. Já už ne, já už to asi úplně uprdele. Strajdeme do Brna, takže sama cesta už jenom do Brna je nebezpečná. Musíme si vzít všechny zbraně, katanu, pálku, sekiru, pistoli, všechno si vezmeme, prostě. A jedeme ještě dělat dřepy, což je pro mě jako 3 týdny jsem měl dřep, nevadí. A jedeme za monstrem, co má zapsaných 400 kg závodů. Takže to bude hodně drsný. A jdeme na tom.
budeme na exhibici, máme nějaký benče. A nevím, jestli tam vůbec něco bude slyšet, to si myslím, že moc ne, ale to nevadí, na to ser. Respekt. Respekt. To je obděka. Co říkáš? Obrovský medvěd. Tak, Jonza Jirša je jeden z nejsilnějších, možná i nejsilnější člověk, který aktuálně Česká. Má obrovské PR-ka, které zvedal na hledovolí podnoučí. Radši řekli, že mám obrovské vole. To zvláštní, že? Zvláštní. Je to zvláštní. Nikdy nevíš, že to je naposled. Představu se to užívat vždycky. Máš něco v plánu večer, Ondro? No? No, něco jo. Už jako přetahuje, Monzo. Znáš ten kód. Víš, kde to máš koupit. Chtěl doporučovat. Základ každého pořádného tréninku. Swagwift.com, kód Jiruše. Musím říct, že už to mám asi měsíc a proto neobývá. Je to dobrý. Nervózní? Ne. Mě tady není pomalu. Na mě už se dívalo tolik lidí, že tohle mě nemůže vole vůbec rozhodit. Jsem riskoval mnohem víc pro mnohem míň. Já vás všichni zdravím, jmenuji se Ondřej Ruše. Dneska jsem vám přijel ukázat nějaký benče. Začínáme na 230 kg. Pak zkusíme 240 a budeme atakovat hranu 250. Jestli to přežiju nebo ne, to si ukážeme následovně. Děkuju vám všem za vaši pozornost a jdeme na to. Raz, dva, tři! Raz! To je napětí, vole. Já jsem to, pral jsem se tam s tím. Nešlo to, nepustilo mě to. Jsem rád, že jsme začínali na 230, ne na 250, protože to mě asi zabilo, vole. Hele, jak tady máte ty zarážky, tak vlastně toto, vyvolec bylo toho potouče a nechce to vydat co. Jo, proto jsme pravili, že tyhle slova na 230. Já mám jenom 40, když to nedal. A jeden! Raz, dva, tři! Raz! Kdybych byl trémář, tak si myslím, že by to bylo hodně špatný. To by bylo hodně špatný, tady. Vzhledem k tomu, že... Víš co, jako... Dívá se na nás jenom tak 200-300 lidí. A tady, rozumíš, největší frajeros, vole. A jo, jsem se někdy všichni jsou nahoře, ty vole. Všichni jsou nahoře, kámo. Všichni čekají na tu rupturu prsního svalu. Jdeme na to! Zdáš, že to je dneska hodně nevěc, toho se... Raz, dva, tři! Tak, on poslal zů! Bylo těžší, ale... Tak co to? Ale myslím, že to bylo docela těžší. Ale to ničom nevadí, přidáme tam 4 soky, máme sítunu. A uvidíme. Doufám, že to přežiju. Děkuju vám všem. Ta energie z vás je perfektní. Díky za zdraví, děkuju za zdraví. Byla asi nejrychlejší pauza z 230 na 240, když to bych si nestihl dát ani cígo, vole. Má nějaký potenciál, nebo zvedá 250 kg na bench press plus. Jak moc se? Já si myslím, že to je tak 5 až 10 lidí, když hodně, co myslíš, že tam máte? Zhruba do 10 lidí. Už tak 5. Já nemám jenom 250, já mám teď 270. Takže dneska odpočíme mít 250. Dneska budu končit na 250, když by se jo něco povedlo, tak bychom zkusili víc, ale vzhledem tomu, že teďka začínám přípravu, nechci úplně riskovat nějaké zranění, takže dneska jsem si pro vás připravil pouze 250 kg. Říkám v úvozovkách pouze. Je to v úvozovkách, protože pak do 10 lidí napočítáte český republice, kdo tohle teď vládne. Dal to tady někdo vůbec na vědliv dneska? Jdeme na 250 kg. 250 kg na bench press! Jeden!
rozpocit! Je to tvoje. Jak se cítíš? Cítím, že jsem přežil další ze svých klinických smrtí, protože, jak jste mohli vidět, úplně čistý to nebylo. Trošku jsem si ještě zloupem stojan a musel jsem se s tím taky trošku poprat. Nicméně tak to bývá i v životě, když se vám nedaří, když to úplně nejde, tak se nesmíte zdát a bojovat i tak. Díky vám všem, moc se mi tady líbilo, dáme si to budeme žít za vám. Jděte se. Ať je tam pořádá raketa lidí. No super. Musíš tam jebnul, ne? Já jsem se praštil o toto, no, ale říkám, pičo, to už vole odmítám, vole, jak to jo, prostě, jo. Vole, říkám, prostě to dotlačím, kdybych tam měl pojít, vole, pod tím, vole, no. Jo, super. Já jsi bouchl, tak jsi šel jednou stranu, to já se divím vůbec, že jsi to zvedl, vole. Tak jsem viděl, jsem čekal, že to začnou chytat a ty jsi to ještě dotlačil, ty vole. Já jsem si říkal, jako, mně to přišlo lepší, jak těch 240. S tou silou dolů, jak jsem šel nahoru, jak jsem ještě i přes ten odpor, tak mně přišlo, že to bylo lehčí, protože já si myslím, že bych jako dvě možná i tři dával. Ale jak mě to rostou, vole, říkám, tak to prcám, nechám to být. Když máš závody nebo něco, víš co, to nemá smysl vůbec, jako to hná do nějakých extrémů. A jsem retard na tohle, já jsem prostě strašně soutěžuje, jo. Když mě někdo říká, ty to bys nezvládl, nebo to, říkám, jako to mám pár rudý oči, a říkám, piča, já ti ukážu, vole, co bych nezvládl. Ale vystrat se na to může vždycky, no, vždycky. Mám rád, že se nic nepostralo. Ale tak jakože, u vás možná to jako lidi výdaj od tebe, jako častějc, ale tady nikdo takovej není. Jako v širokým okolí tý Vysočiny tady nikdo není. Tady nemají nic větního, vole, já jsem v katu do piči, vole, musím se tady dávat, vole. Ty piče, tak nedat platím takhle, vole. Platím je radši hotově, vole. Však, máš tisícovku, zaplatíš, vole, borcovi, co ti prodává, nevím, botu. Ten tu tisícovku vezme, zaplatí, vole, tamhle, furt to je jeden litr, vole, zaplatíš to kartou, káme, vole. To ponižuje, vole, tisícovky hned. Že pro dobro lidstva, vole, a naše ekonomiky, vole, neplatím hotově. Teda neplatím vůbec. Neplatím vůbec. Máme tady závěr dnešního videa. Jak jste mohli vidět, přežili jsme. A v hlavě jsme určitě nebyli naposled, protože... Tak to jsem rád, to jsem nečekal. Pořádali jsme to loni letos. A když Bůh dá, tak i příští rok. A jsi určitě zvaný i příště, budem rádi. Můžeš klidně do toho zapojit dřepy ještě, když se ti bude chtít. Ve finále asi bychom měli se příští rok určitě vidět, protože mě se tady moc líbilo, bylo to super, parádní energie, fakt to jako by bylo dobrý, je to v obchoďáku, je to takový jako fajn vzít ten sport, který jako máte zařazený někde a vytáhnout hned ho úplně někam ven mezi jako lidi, kteří to vůbec nečekají. Chtěl bych poděkovat teda Adamovi, že jsme se tady jakhle mohli střetnout. Já ti chci poděkovat. Hrozně rád jsem tě viděl, a jsem rád, že jsi dojel. Ty benče už jsou pro mě vedlejší, radši tě vidím. I kdybys tady benčoval 200 kg nebo 150, tak jsem rád, že jsi přijel, že podpořil si velmi dobrou věc, si myslím, která to rozšíří mezi mladý lidi. Musíme to směřovat tady na tu mladou generaci, ať se zvedne od těch počítačů a nechá to už nám na starým, protože my už za chvíli nebudeme moc nic dělat, tak musíme přezít my. A hlavně tady vidí taky, nevidí jenom ty extrémní výkony, jako vidí na Instagramu a tak dále, jsou tady kluci, kteří začínají a vidí, že se nemusí stydět přijít na závody, že zvedají 100 kg, 150, a jich dneska takových bylo 20. A myslím si, že to všichni užili, všichni je podpořili a spoustu z těch lidí se myslím, že se tomu bude věnovat dál. A jednou třeba v budoucnu budou ty, kteří budou tahat těch 300, že jo?
Takže jako já jsem za to vděčnej, že se tohle to děje a jsi zvaný kdykoliv, kamkoliv. Pravda, že ještě vezmu ten point, jak jsi říkal, že dneska tady jako nebyly úplně, nebo nechci říkat úplně nějak extrémně brutální váhy, ale to není účelem téhle akce. Téhle akce je o tom, abyste si fakt přijeli vyzkoušet, jak to vlastně probíhá v těch závodních podmínkách, jak to vlastně, jaký to je, když vám ten rozhodčí řekne ne, teď to nezvedl. Adam, mám to velice rád, protože to je... Jo. Je povídat, to náročný. Adam je matador, ten má za sebou takových závodů, že to já nemám ani nachcáno, co má Adam pod soutěženo. To nevím. No já bych věděl. Jako. Ale já mám radost, že tady přišel Honza, že tady podpořil ty kluky, který tady makali. Hodně tady bylo amatérů, který vlastně k takovým jako je Honza. Jiruše, znova. Prostě k Honzovi vzlížej. A to, že tady on přijde a zvedete na bench, zpraveš takové rakety, tak oni uvidějí, že mají makat a že takové věci můžou taky jednou zvedat třeba. A namotivuje to, což je úplně super. A jsem rád, že tady ta naše akce, kterou už děláme delší dobu, tak přitahuje takovýhle lidi a že vidím, že to má smysl. Ale jestli nás chcete nějak podpořit, tak sledujte WAF Challenge na Instagramu, určitě v tom budeme pokračovat, budeme dělat další věci, které podporují lidi v tom, aby cvičili. Takže sledujte WAF Challenge na Instagramu, díky. WAF Challenge, WAF Challenge. To je všechno, přátelé. Děkujeme za vaši pozornost a uvidíme se za týden na shledanou.